přátelé, vážení hosté z blízka i z dály, vítejte zde v kostele u Jákobova žebříku. Sešli jsme se u příležitosti významného výročí. Před 60 lety, tedy v říjnu roku 1962, například vypukla karibská krize a svět se připravoval na válku. Parta muzikantů, kteří si říkali The Beatles, vydali svůj první single, ale poslední. Ale kromě toho se stalo ještě něco mnohem významnějšího. Lidie a Pavel Veselý vstoupili na společnou cestu životem. A my jsme tu dnes proto, abychom toto výročí společně oslavili, radovali se a poděkovali Bohu za tento váš požehnaný vztah. Milá Lidie, milý Pavle, milí přátelé, 60 let společného života, z toho se leckomu až zatočí hlava. Co všechno se za tu dobu ve světě změnilo, co vzniklo a zase zaniklo, kolika převratnými změnami jenom prošla třeba naše země. Tváří v tvář takto pevnému svazku by člověk nejraději stanul němém úžasu. Chtěl bych dneska připomenout tři biblické oddíly, které mě v souvislosti s oslavou napadly. Ten první jsme četli předevčírem na biblické hodině. Apoštol Pavel ve svém prvním listě do Korintu píše: nikdo totiž nemůže položit jiný základ než ten, který už je položen, a to Ježíš Kristus. Zda někdo na tomto základu staví ze zlata, stříbra, drahého kamení, či ze dřeva, trávy, slámy, dílo každého vyjde najevo. Ukáže je onen den, neboť se zjeví v ohni. A oheň vyzkouší, jaké je dílo každého člověka. Apoštol tady sice mluví o budování sboru, ale jeho obraz můžeme stejně tak dobře vztáhnout i na budování vztahu. Protože vztah, zejména takový, který má vydržet dlouho, nevzniká sám od sebe, ale musí se poctivě a někdy velmi pracně budovat. Nicméně ten základ už je položen, tím je Ježíš Kristus. Jinými slovy, láska Boží, která sestoupila mezi nás. Láska tedy v prvé řadě není úkol, který máme v životě naplňovat. Ze všeho nejprve je to Boží dar. Něco, čím jsme všichni vybaveni, co si v sobě neseme. Láska nás předchází. A když třeba nevěříte v Boha a Boží lásku, přece máme všichni tuhle zkušenost. Žijeme z toho, že jsme lásku někdy nějak přijali. Základ je tedy položen, láska je ve vás. Bůh ji do vás vložil. Vždyť už jenom to, jací jsme, jedno taková jedinečnost každého z nás je přece svědectví o této lásce, která nás utvořila do neopakovatelné podoby. Základ je položen, ale my musíme budovat. To, co jsme od Boha dostali, máme rozvíjet a vzájemně sdílet. To, kým každým jsme, si nemáme nechávat pro sebe, ale dávat jeden druhému. Dávat ze sebe to nejlepší. Svá obdarování, vlastnosti, schopnosti, zkušenosti, tak tím vším rozmnožovat Boží lásku, podle svých možností napodobovat, nechat ji proudit do všech oblastí života, vnášet do různých situací, když se ocitáme. Ta vaše stavba, Pavle a Lidie, se ukázala být nadmíru pevná a rovná. Do svého vztahu jste zjevně vložili zlato, stříbro a drahé kamení, a ne dřevo, slámu a trávu. A díky tomu jste taky obstáli. Podle apoštola Pavla dílo každého člověka projde ohněm. A také každé partnerství bez výjimky prochází někdy ohněm, bouřkami, vychřicemi, možná taky obdobími sucha a zdi. Vy jste všemi těmito zkouškami úspěšně prošli. To další biblické slovo, které chci připomenout, pochází přímo od Ježíše. Nikdo nemá větší lásku než ten,
kdo položí život za své přátelé. Tušíme, že Ježíš narážel na svou vlastní smrt na kříži a ten nejzazší projev lásky. Ale jeho výrok chci číst v takovém širším smyslu. Nemusíme myslet jenom na to nejhorší. Láska se neprojevuje jenom tehdy, když jde do tuhého. Většinu života, většinu vztahu člověk prožije spíš v dobách obyčejných, každodennosti, možná dokonce v rutině. I tehdy a právě tehdy máme lásku projevovat. Byť třeba není tak heroická a velkolepá, ale za to je trpělivá a oddaná. Položit život. Toto slovo chápu jako výzvu, odevzdávej svůj život druhému. Dávej sebe sama, buď tu pro druhého, to je ta kristovská láska. Pravdě miluje ten, kdo dokáže v pravý čas upozadit vlastní prospěch a myslet na dobro svého partnera či partnerky. Miluje ten, kdo na první místo neklade požitky a radosti, které mu ze vztahu plynou, ale uvažuje taky o tom, jakou radost by mohl přinést tomu druhému. Miluje ten, kdo pro milovaného či milovanou se dokáže taky něčeho vzdát. Lidie a Pavle, možná se vás lidé ptají, jaký máte recept na ten dlouhodobý vztah. Já si ten recept taky moc rád poslechnu. Tím ale jistě, že všechny lidské recepty naštěstí by byly k ničemu, kdyby nám Bůh nepožehnal. A tak zakončím to svoje slovo ještě jedním biblickým citátem. Nestaví-li dům Hospodin, nadarmo se namáhají stavitelé. Vy dva jste se nadarmo nenamáhali, protože jste do své stavby pustili Hospodina a on stavěl spolu s vámi. Amen. Přátelé milí, lidé s Pavlem jedni z nejmilejších, ale také všichni, kteří jste při tomto setkání přítomni. Přivezli jsme vám s Eliškou z Mělníka Trojkéš. A teď mě Bělo Švejchrt, bratr farář, vzácný můj kolega a přítel, připomenul, že nejste sami, kdo dnes má 60. výročí, že jsou tady také prostory. Tak i vás pěkně zdravím. Vzpomínám na pár našich setkání a s tebou, Pavle, jich bylo víc. A jsem také za ně vděčný. Jaká jsou ta trojí keš? Není tak úplně složité na ně přijít. Keš ti Hospodin požehná a chrání tě. Keš Hospodin rozjasní nad tebou svou tvář a je k tobě milostiv. Keš v tobě Hospodin obrátí svou tvář a udaří tě pokojem. Zní ta slova o staletí od stolů páně a zkazatelé na svářských úst. Lidé z nich čerpají sílu pro svůj život. To kéž slyšíme v Áronově požehnání. Jakési vroucí přání něčeho, co si sami nepřipravíme. Něčeho, co si nevybudujeme, nedáme. Něco, co je krystalickým darem od Pána Boha. Něco, co nás pak v životě nese. Je to, co je velmi podstatné. A jak si také Pán Bůh přeje, aby dětem jeho lidu bylo požehnáno. Říká, ty budeš takto žehnat. To není Aaronův nápad. To přišlo kdesi z hůry. A my, co zvěstujeme evangelium, víme, že ty nejlepší myšlenky v kázání najednou nějak přišly a my se jenom divíme, že prošli naším mozkem, naším srdcem a pak mohou procházet našimi ústy a dopadat do srdcí posluchačů. Je to něco podstatné, dává životu směr a smysl naší práci, našim zápasům, naší bolesti, našim prohrám.
co nám otevírá cestu k radosti a pokoji a plnému prožívání života a v něm našich vztahů, ovšemže i těch manželských, milí, veselých a proskovy a všichni, kdo jste manžele, případně partneři a zkrátka všichni, kdo se máte rádi a ráno se spolu probudíte a pak si namažete spolu chleba, dáte si spolu kafe a večer třeba whisky, čeropadle nebo víno. A tak to začíná tím kéž, to první kéž je kéž, kdy Hospodin žehná a chrání tě. Je to přání rozmanitosti Božích darů. Bůh ví, co je v tom požehnání. Když jsem se díval pak do Nového zákona vedle tohoto starozákonního kéž, tak jsem si to srovnal se smilováním. Ten chromý říká, pane, smiluj se nade mnou, neříká, uzdrav mě, udělej to nebo tamto, ne, smiluj se, protože ten pán ví, co je pro člověka dobré a že to vždycky není to, co si člověk přeje. Rozmanitost Božích darů, nejvýraznější, největší dar, a už jsme to slyšeli od bratra faráře Koláře, ten nejvýraznější dar je přece láska, bez toho se nedá žít, to je prázdná sláma, to je cesta pouští, kde jsme vyprahli jak na poušti. Bůh ovšem udílí mnohé dary podle své dobré vůle, tak jak to sám vidí. Bůh dává mnohá obdarování, dává nám vše, co potřebujeme. A když to vaše obdarování i na mě a na Elišku dýchala, když jsme k vám přicházívali, byli si častěji než teď. Pohoda. I bez ponožek se tam dalo být v horkém létě, případně s ponožkama taky v horkém létě. A člověk se musel třát, že to je trapné, že je to nepříjemné. Bůh tedy ví, co potřebujeme, on ví, zatímco my to ještě nevíme, obdarovává nás tak, abychom užitkem z těch darů obdarovávali další, obdarovává nás tak, abychom někdo z cíli pro všechno to bloudění a putování a hledání a nesení břemen a společné nesení břemen jeden druhého břemena neste, tak plníte Kristův zákon, upozorní vás Bible. Bůh nám žehná a také nás chrání. Předčí. Aby nás nepohltilo zlo. Aby nám nad námi nepanoval hřích. Abychom neměli strach z budoucnosti, který právě teď je tak aktuální. A denně se setkávám s lidmi, kteří mi říkají, co bude dál, bojíme se budoucnosti a nebude válka tady a do toho světa přivádět děti, to je přece nehumánní téměř a tak dál a tak dál. Ale to požehnání nás zbavuje takového strachu, vkládá nás do Božích rukou. Tady nás, Pane Bože, máš, protože ty jsi to chtěl, abychom tady byli. Budoucnost je v Božích rukách, abychom nepadli za oběť nepřátelům, tmám a tomu největšímu z nepřátel smrti, ani té nepadneme za oběť. Ochraňuje nás před tím, co je zlé, co bychom nemohli unést, před pocitem marnosti, před krokem nad propastí. Bože, ochraňuj, požehnej a ochraňuj. A Bůh žehnal a chránil ty, kteří před 60 lety přitakali k Božímu záměru. Že není dobré, aby byl člověk sám, a tak mu dám rovnou pomoc. Přitakali jste k Božímu záměru. I vy veselí, i vy proskovi, i všichni další, kteří se rozhodli, že půjdou ruku v ruce dál. Bůh vám, milá Lidie a milý Pavle, žehnal a chránil vás. A díky mu za to a chvála. To druhé kéž, kéž Hospodin rozjasní nad tebou svou tvář a je ti milostiv. Bůh světlem své tváře svítí na naše životy. Svítí na naše slova, skutky, naše myšlení. Boží světlo odhaluje náš život v jeho nahotě. Svítí na to, co se nám nepodařilo, v čem jsme zklamali, čím třeba zarmucujeme. Ale Bůh nedopouští a nedopustí, aby to zůstalo v temnotách, nevyřešené, jako jakési křičící svědomí. K tomu definitivnímu vyřešení, k osvobození od toho nevydařeného, je jen jedna jediná cesta. Já zase tedy jinou neznám, možná, že znáte někdo jinou, ale já znám jen jedinou cestu a to je Boží milost a přijetí Boží milosti pro svůj život a pro své cesty.
Bůh nejen rozjasňuje svou tvář, on je také slitovníkem, odpouští, je trpělivý a jako dobrý otec dává člověku novou a novou příležitost. A Bůh svou tvář rozjasňoval a svým světlem svítil a projevoval své milosrdenství vůči vám, milá lidé a milí Pavle. A vy jste pod Božím světlem a v síle jeho milosrdenství žili a stále žijete. Díky mu za to a chvála. A to třetí kéž. Kéž to by obrátí svou tvář a obdaří tě pokojem. Obrátit k člověku tvář. Lidé k sobě obrací tvář. Denně k sobě obracíte tvář. Koukáte se na sebe, usmíváte se na sebe, mračíte se na sebe, pohladíte se, políbíte se, denně k sobě obracíte svou tvář. A to je to krásné lidské. Když se dostaneme k té Boží tváři, tak odvrácená Boží tvář, to je projev opuštěnosti od Boha až zavržení. Jen to ne. Bože, dívej se na nás a dovol nám poznávat tvou vůli. Ukaž se nám, dej nám o sobě vědět, promluv k nám. Ukaž nám, jak se staví tvůj dům vždyť. A to ocitoval bratr farář Kolář, nestavili dům Hospodin, nadarmo se namáhají stavitelé. Nestřežili město Hospodin, nadarmo v ní strážní, nadarmo časně vstáváte, dlouho vysedáváte. Zatímco Bůh dopřává svému milému spánek, vy Bohu milí, kolik krásných usínání a probouzení jste prožili spolu. Protože Bůh dopřává svému milému spánek. Ukaž nám, Hospodine, jak spolu žije společenství tvých dětí. A Bůh k nám svou tvář obrací. Unese pohled na nás. Ukazuje nám tím pohledem cestu, ukazuje, jak dál. Je nám velmi blízko, je s námi. Takový pohled přináší pokoj Boží. A ta Boží tvář svítí na naše odpuštění, smíření, můžeme žít spolu v pokoji, niterně v pokoji. Můžeme vědomě a vděčně přijímat Boží milost, Boží odpuštění. A ještě další krůček. Podstatný krůček. Bůh přinesl konečný pokoj v Ježíši Kristu. V jeho oběti. Smíření. Prosba o přítomnost rozjasněné Boží tváře a o Boží pokoj se stává jednak vyznáním, že to vše pro své životy potřebujeme. A jednak je to prosba pro naši budoucnost. Milá Lidinko, milý Pavle, Pán Bůh k vám obracel a stále obrací svou tvář a dával vám a dává svůj pokoj. A dovolte mi říct, že věřím, že vás jednou do toho pokoje přijme. Díky mu za to a chvála. A díky mu za vás a za všechna vaše společná léta. Kéž vám Hospodin požehná a chválí a chrání vás. Kéž Hospodin rozjasní nad vámi svou tvář a je vám milostiv. Kéž vám obrátí svou tvář a obdaří vás pokojem. Nyní a až do konce vašich dnů v této časnosti. To je ode mě a od Elišky pro vás. Takže přátelé, připomenu dva biblické texty. Ten první je z epištoly k Efeským a tam čteme: muži, milujte své ženy, jako si Kristus zamiloval církev. A ten druhý je z písně písní, tam čteme kromě jiného: hlas hrdličky je slyšet v naší zemi. No a v naší zemi víme, k čemu že zve hlas hrdličky. Básník také vypozoroval, že čas pro lásku jako stvořený je 1. máj. Láska tedy má i svůj vlastní biorytmus.
Někdy se hlas zvoucí k lásce ozývá silně, až to bolí. Jindy má hrdlička po sezóně a ani nepípne. Láska, míním tím, ve smyslu písně Šalomounovi i Máchova Máje, zamilovanost jedné lidské bytosti do druhé, převážně ženy do muže a naopak. Tato zamilovanost je čirá spontaneita a samovolnost. Výtečně shrnul šalomounovské i máchovské pojetí lásky ostravský bard Dobeš. Josef nebo Pavel? Pavel. Tak, tento Pavel zjistil, že láska, cituji, lidi rozumné blbnout nutí a není na ní nejmenší spolehnutí. Co jí zrovna napadne, to udělá. Z puberťáků chlapy a z chlapů puberťáky, o ženských nemluvím, tam to platí taky, a urážlivá je a hořko sladko kyselá. Takže vidíte, něžné pohlazení, které štěstí v život mění, může také skysnout a zhořknout. Mnohý příklad známe. Však i Máchův Máj, nezůstaňme jen u těch prvních veršů, je v podstatě erotický horor se dvěma mrtvolami na konci. Láska hlasem hrdličky vybuzená takto někdy končí. Ale nebojte se, není to fatální. Vy jste tady dva Pavlové, Lídie a Jana, důkazem, že to jde i jinak. A díky Bohu i vám za to. Lze totiž poslouchat vábivý hlas hrdličky a zároveň dopřát sluchu nabádavému hlasu apoštola. Však nejen spontaneita, nejen hlas přírody v nás, ale slovo je nutnou součástí lidského stavu. Nejen nevýslovná touha, ale vyslovený slib. Touha říká buď moje, buď můj. A slib říká budu tvůj, budu tvoje na pořád. Touhu prodloužím ve slib závazný a zaznamenaný. Z našeho zamilování učiním projekt budoucnosti. Hrdlička tedy k lásce zve, zatímco apoštol lásku přikazuje, skutečně je tam imperativ. A to je zvláštní, copak láska se dá přikázat. A navíc apoštol jako by si odporoval, kousek dál říká, že kdo miluje svou ženu, no tak vlastně miluje sebe. Sebelásku nám nikdo přikazovat nemusí. Mít se rádi, dělat si dobře, to umíme většinou sami od sebe. A apoštol jen potvrzuje naši zkušenost, když říká, že své tělo nemá nikdo v nenávisti, nýbrž živí je a pečuje o něj. Ale je to imperativ. Nezapomeňte, že už láska k bližnímu je imperativ. Milovat ti budeš svého bližního. Žádné pozvání, ale výzva. Pointa apoštolovy výzvy milovat je zřejmě v tom příslovném určení. Milujte své ženy, jako Kristus si zamiloval církev. On si ji zamiloval ne proto, že ona by ho okouzlila. On si ji zamiloval, snad lépe přeloženu lásku jí prokázal a obětoval se za ní. Ač si od ní nic nebere,
a všechno jí dávám. Uzavřel s ní svou smlouvu lásky. Kristus sebe vydal za církev, někdy hodně nevábnou, mizernou, co tolikrát zklamala. A při večeři páně si připomínáme, že ve své krvi s ní uzavřel smlouvu. Prostě řekl jednou ano a už to nezmění. Spontaneita, tato rozjetka lásky, snadno vyhoří. Láska ale, aby mohla trvat, potřebuje k sobě do páru také kázeň či rozhodnost. Milovat na 100% jako Kristus to nedokážeme. Však to ani není třeba. Stačí z kristovské lásky převzít trvalost té jeho smlouvy. Jednou jsem řekla, či řekl ano, třeba před 60 lety, no tak tomu dostojím. A půjdeme ruku v ruce, třeba jako dva puberťáci, nejen tam, kde poroví zaváněl háji, či podle písně Šalmounovi, někam do zahrady k záhonům balzámovým, ale i jinam, kam nás naše stáří dovede, kde se budeme těšit rozkvětem jiných a sami přitom už budeme asi usychat, uvadat, ale spolu. A přitom vůbec nebudeme smutní, a to platí i pro vás, Proskovi, nejbrž naopak budeme. Tak. No a když někdy uslyšíte hlas hrdličky, buďte jí vděční, že je občas slyšet i v naší zemi. Milí Pavle, milá Lidie, přijměte prosím ještě požehnání. Ať Bůh, který je pravá láska, je nad vámi, aby se nebe nad vámi nikdy nezavřelo. Ať je Bůh pod vámi, aby vás žádná propast nepohltila. Ať je Bůh před vámi, aby vám vyrovnával cestu. Ať je za vámi, aby vás chránil před nečekaným nebezpečím. Ať je po vaší pravici, aby vás vedl, i po vaší levici, aby vás zahrnul svými dary. Ať je stále ve vás, aby vaše srdce nestratila rytmus Boží lásky. Poděkování bývají až na konci, tak já jim začnu. Poděkování všem bratrům farářům, poděkování Davidu Proskovi, jednou z našich synovců. A synovci, neteře, vnuci, vnučky, pravnučka i pravnuk s
jsou tady s námi, ne úplně všichni, někteří jsou ve světě ještě roztroušení a jsou tady s námi. A pak jsou zde lidé ze sboru a naši přátelé vesměs ze sboru anebo z široké církve. A tak vlastně chci říct, aby to mělo takovou jednu drobnou pointu, že to, co nás nese životem, jsme si, když se ohlížíme, si uvědomujeme, tak je rodina a sbor. To dobrý, ne? Takže vítám, ještě některé budu jmenovat. Všiml jsem si, že Marta s Miriam, většina bratra, který už nežije, přišli. David má sourozence, Tomáše, ten má ale vystoupení, nebo je někde prostě mimo. Pak jsou zde děti naší dcery Barči, těch je tady musím dvě, protože jich tolik je. No a synové, čili kusy, vnuci Daniela, to je Joachim, Jonathan Tis se svou ženou a namíchanou krásně čokoládovou kladečkou pro nás. A Bartoloměj, tady s tím milým Bečičem, no. Ralf se jmenuje tady to v těch manžestrákách. Ano, Bartoloměj a jeho žena Kristýna, tamhle se usmívá. No a velmi nás potěšilo, že vlastně si to myslím Miloš Vlten, který to jako uvedl, kdybychom o tom mluvili, my jsme rádi, že jsou tady prostory a máme je v textu, ale Miloš už dal tohleto najmo. My před těmi tedy 60 lety to byla dvou svatba a my když jsme s Lidlkou se na tom jako domlouvali, tak tatínek Šimek se rozhodl, že to udělá na jednom. Takže to byla velká veselice. No dobře, teď jsem si pomohl. Lidé někdy se nás ptají, někteří mezi vámi to byli, říkají, dobře, tak byste spolu tak dlouho, kolik to vlastně je a tak. Jak to teda začalo, kde jste se potkali a my když budeme vzpomínat na to, kde jsme se potkali, tak musí zaznít pojmy jako evangelické brigády, prořezávky v lese Sena, porič, to je taková hmota jedla z obyčejných vloček a pak se hodně zbývalo taky na brigádách. A než bude hodit také Lidlka, tak já bych se vrátil zase ještě k Milošovi, protože jsme ho povolali dnes také do funkce regenskolího a my si všichni pod jeho vedením vás donutí si zaspívat bakalárami. Nebojte se, jsou jednoduché a známé. Jeden je vyloženě v této příležitosti, neboť máme jubilovat Bohu, čili jubiláte Deo. Dej mi tam C-čko, moje bratře. Jako už si nakyslí ten štěpenec, totiž ty brigády byly prostředím, kde bylo třeba jisté vynalézavosti a improvizace a tvořit všelijaké kreace na místě, tak my to teď zopakujeme, že si zadžemujeme, mohu to nevím, ale zadžemujeme si s panem Vojistem. Co? Já ti nedám, kdy na to přijdeš. Nejvíce šlo. Tam jsme taky neměli noty. Takhle, bude to takový to nejjednodušší jubiláte. Jubiláte, jubiláte, Deo,
Jubilate Deo, jubilate Deo. To je celý, to je ten celek, tak ještě jednou všichni. Že to umíš, viď? Jubilate Deo, jubilate Deo. Dáme to na třetiny, jedna, dva, tři. Začínáte vy, jo, a. Jubiláte, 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 tehdy nám bylo oběma 17. 3 roky
jsme si psali a po třech letech psaní a občasného setkávání Pavel říkal, přistěhuj se za mnou do Ostravy. Ale to nešlo jen tak jednoduše, jak by to šlo třeba teď v těch volnějších vztazích, takže rodiče řekli, no ale to si tě musím vzít. A Pavel po telefonu moje rodiče žádal, jestli si mě může vzít. Přestěhování do Ostravy pro mě nebylo úplně jednoduché, ne kvůli samostatnosti, jak jsem já byla zvyklá už od svých 14 let, protože kvůli škole jsem žila v jiném městě než moji rodiče. Ale hrozně mě chyběla vinohradská nádrž, přátelé a kamarádi i od Martina ve Zlíně. Pavel byl student a jeho přátelé byli z divadelka pod Okapem, no a ty mě k sobě přijali, jenomže tím, že byli studenti a já jsem jediná chodila do zaměstnání, tak někdy moje, jako můj ostych nebo rozumné v jejich očích rozhodování jsem cítila, že prostě oni ve své svobodě a závislosti na rodičích, finanční a tak dál, prostě se tomu divěji, necítila jsem se v tom úplně dobře. Divadelko mělo pro Ostravu jako význam v té kulturní oblasti a dokonce se to dotklo toho, že i na vojenské správě Pavla několikrát prostě, když ho pozvali, tak mu řekli, jo, dáme vám ještě odklad. Jednou, když přišel z takového předvolání, tak říkal, představ si to, že jsem sociální případ. Máme dvě děti a já můžu jít na náhradní vojenskou službu. To byla pro nás dobrá zpráva a ještě lepší bylo, když jsme zjistili, že může nastoupit na stavbu do Albrechtic, což bylo 14 km od rodičovské chalupy ve Spálené. Jednou Pavel tam dělal skladníka a jednou, když telefonoval na druhou stavbu, která byla ve Zlatých horách, tak se mu na druhém konci drátu ozval Vašek Peřík, náš kamarád. To bylo pro oba překvapení, že jsou v této pozici a domluvili se, že nás Vašek navštíví a to potom... Já ho očima hledám, protože on je tady. No, protože nás takhle mohla občas podle svých možností navštěvovat, tak to pro nás bylo skutečně příjemný. V přátelských rozhovorech nám tu naši vlastně určitou samotu a izolovanost prostě zpestřila. Ten život ve Spálené byl radostný a já teda jsem to tam fakt milovala. No. A když si vzpomenu na Spálenku, tak mě to hodně se emočně dotýká. No ale bylo to v jednoduchosti života, tahali jsme vodu ze studny, potok nám byl koupelnou i prádelnou, měli jsme suchý záchod, ale všechno to bylo opravdu pěkný. Pavel musel, jo, ještě my jsme se tam přestěhovali, když Danielovi bylo něco přes 2 roky a Baronce bylo 6 dnů. Takže jsme takhle. Za 2 roky Pavel nastoupil do kasáren v Přerově a já jsem odjela s dětmi do Olizova, kde tehdy probíhal běh, kde byl vedoucím Tomáš Vísek a byla tam i Dáda, která se vrátila z Británie. No. Ta atmosféra
na brigádách je těžko popsatelná, ale my jsme měli teda tu smůlu, že ne, to bylo v srpnu 68 a okupace brigádu přerušila. Nikdo jsme neviděli, co se vlastně v republice děje, jak to vypadá, a tak já jsem mohla nabídnout, že Rozpálené pojede se mnou skupina našich pražských brigádníků. Byli jsme pohromadě, nevím teď, jak to bylo, dlouho už se nepamatuju, ale bylo to do doby, než věděli, že se můžou bezpečně vrátit domů. No, Alojzovem jsem začala a teď i skončila, protože brigády, pobyt ve Spálené, společenství sboru, to všechno byly pro nás podstatné věci v našem životě. Ještě něco má o 60. letům a tomu zmíněnému divadlu. To bylo autorské divadlo, pro které jsme psali a bylo s Vítkem Nekudalem. A ve své době jsme těma očima vyzkoušeli jsme si rozhlas televizi, byli jsme známi, když jsme v Ostravě se objevili. Takže takový. Ale tak tím, jak jsme byli mladí a pak už to zase tak nepokračovalo, tak to člověk řekl bych neskazil, dělám si z toho legraci. A z toho všeho, ale nakonec i z té jakési opravdu slávy, zbydou vzpomínky a něco trošku z té knihy Kazatel jako marnost a nadmarnost, a je to všechno honba za větrem, tak tohle je potřeba si uvědomit. My jsme byli, říkám, autorské divadlo a já jsem napsal v té době asi, já nevím, 35-40 písniček a já vám jednu zaspívám. Jedno takové jednoduché. Snad mě to, bere mě to? Trochu. Já zase nejsem takový, je to autorské, prosím, autorské podání, to znamená, že to zachraňuje klavír a ten hlas je takový autorský, jo. Ještě je taková zajímavost, ta písnička, to blues se jmenuje Teta Hagar. A to se tak jmenuje už 50 let, nebo když jsem to jako napsal. A tehdy Hagar proto, že na počátku 60. let vyšla sbírka černošského básníka Langsta Hughese. A to bylo takové trochu zjevení, protože po básních a písních ze školy, z takového toho počínajícího socialismu, najednou ty básně byly slangem a byly o černoších a o rytmu a já nevím o čem. A taky tam byla píseň o chůvě Hagar. Mně se to jako líbilo. Tohle to, co jsem, to jsou moje slovo, potom to není Langsta Hughese, ale ta Hagar mě utkvěla. No až mnohem později, jako zase v našem prostředí, jsem se seznámil s příběhem, že Hagar byla podle Genesis egyptská otrokyně, která sloužila Sáře, manželce Abraháma. Na popud Sáry se Hagar stala druhou Abrahamovou manželkou, porodila mu syna Izmaela. A to s tím nemá, to je jenom ta Hagar, tam je nějaký, jinak to zní takhle. Teta Hagar učí svoje děti, jedni prste vybrkávat pernus. Na pianu starý rozladěný, jedni prste vybrkávat pernus. Na malým parketě, 3x4 metry, tucet párů vytupává Belmer Blues. Teto Hagar, já už to umím, to tvoje starý, to tvoje černý, to tvoje nejčernější blues. Teto Hagar, já už to umím, jedním prstem vybrkávat Belmer Blues.
zpívají jednu písničku společně svoji, to je Bartolomie a Jožena Kristýna. A je to anglicky, takže to budeme rozumět. Jo? A pak zaspíváme ještě jednu písničku, kterou já je doprovodím. Jo, je to písnička o lásce, která je to is our first love, and we share.
pokud je čas na volné povídání a vzájemné poznávání se a na občerstvení, které bude, když se zvedne zástěna, tak je tam prostor, ve kterém je všechno připraveno. A já chci poděkovat vám všem, kteří jste se podíleli na tom občerstvení, zejména teď zrovna utekl Lukáš. Chtěla jsem poděkovat Lukášovi Kalinovi, který z nás sejmul hlavní břímě, protože to náramně dobře dokáže. Všechno celý den připravoval a teď se stará a bude starat o to, abychom si na ty stoly donesli to, co bude chybět. Tak hurá tam! Hurá! Tak já vás nechci zdržovat odjímat, to je to krásně, ale protože 60 let od svatby je velký výročí a protože my vás všichni tady máme rádi, tak jsme si pro vás něco připravili, je to od tady mnohých přítomných a některých nepřítomných. A je to asi spíš na doma. Ale tady máte a děkuji všem, kteří jste se účastnili. Boží Františka, naše vnučka. Je to tak. A mě všichni znáte z domy. Děkuji. Můžeme plesat, máme.